Takže ahoj děti a vítejte u druhé sezóny karanténního pořadu Učí smažka. Během minulého lockdownu jsme probrali českou i světovou literaturu druhé poloviny 20. století a během tohoto lockdownu budeme probírat českou i světovou literaturu v období mezi světovými válkami. Zhruba 1918 až 39. Nebo bych to možná měl vzít až po rok 45. A na začátek několik technických informací videa v sérii Učí smažka jsou zaměřená více jako náhrada za výuku, která se na dálku přece jenom organizuje blbě, takže oproti své běžné tvorbě budu brát ohledy. Takže nebudu mluvit prostě, budu látku vykládat tak, jak se učí na středních školách. Budu se vyhýbat odborným termínům a zdržím se jakýchkoliv subjektivních ideologických hodnocení. A taky ironie, protože vím, že u mě občas není poznat, jestli si dělám srandu nebo to myslím vážně. A pokud narazím na nějakou problematiku, kterou vážně chápu jinak, než jak se učí na středních školách, a mám potřebu to zdůraznit, udělám o ní bonusovou epizodu. To se bude týkat třeba tvorby katolické skupiny Demla nebo Zahradníčka, které chápu jako avantgardní autory. A poslední organizační věc pro nově příchozí. Já jsem sice učitel češtiny, takže tak nějak vím, o čem mluvím, ale to neznamená, že se nemůžu mýlit. Prostě nemám reálně šanci připravovat si tato videa slovo od slova a ověřovat si všechno, co vám řeknu. Takže se rozhodně může stát, že povím nějakou nepřesnost nebo přímo blbost. Víte, jak to funguje? V takovém případě mě opravte v komentářích. A začneme českou literaturou a potom si zase projdeme jednotlivé země. Stejně, jako jsme to dělali v minulém pololetí. Ale i když oproti polovi, druhé polovině 20. století platí, že mezi, mezi válkami se od sebe národní literatury zas tak moc nelišily. Oplatili v nich podobné literární tendence a vzájemně se literárně významné země ovlivňovaly. I když za centrum meziválečné literatury můžeme přece jen asi považovat Francii, kde obvykle vznikaly nějaké významné umělecké trendy. To ale není nic výjimečného. Francie byla ve středu literárního diskurzu prakticky už od začátku 19. století, od poloviny 19. století. Jo, v současné době by se mohlo zdát, že je dominantní Anglie a Amerika, ale to je dané spíš tím, že všichni umíme anglicky a jenom málo kdo umí francouzsky. Přesto ale dominantní proud současné literatury, no, postmodernismus, vzniknul ve Francii. A teď už zpátky do meziválečného Československa. <těk> a to vlastně nějaké historické okolnosti, jako obvykle. Takže všichni asi víme, že Československo vzniklo v roce 1918, ve středu jste díky tomu nemuseli do školy. A vy teď vlastně nemusíte do školy vůbec. A po skončení první války zanikla dvě impéria Rakousko-Uhersko a Osmanská říše. A na jejich bývalém území se ustanovila řada nových nezávislých, takzvaně nástupnických států. Mezi nimi právě i Československo. A hned po vzniku nové republiky jsme začali řešit problémy na hranicích. Jo, nejdřív se pokoušeli odtrhnout sudečtí Němci. Ale Tuhle snahu překazila vlastně relativně malá jednotka českých vojáků a četníků. 9. listopadu se k Československu rozhodli přidat i zástupci podkarpatské Rusy, tedy části dnešní Ukrajiny kolem Užgorodu. A tuhle provincie tedy Československo po druhé světové válce ztratilo. A zároveň se ale Maďaři chtěli udržet dominanci nad Slovenskem, u vládu, u vládu nad Slovenskem, což by nám trošku pokazilo to spojení se Zakarpatskem. A to se ale nakonec vyřešilo spíš diplomatickou cestou. I když k šarvátkám mezi českými a maďarskými vojáky taky docházelo a ty spory se táhly přes rok. No a krátce jsme bojovali dokonce i s Polskem. Asi týden jsme vojensky obsazovali Těšín. Nakonec se ale situace ustálila a zhruba od roku 1920 mělo Československo takovou podobu, jak ji známe vlastně tak nějak dodnes až na to, že teď už neexistuje Československo. A prezidentem republiky se stal Tomáš Garik Masaryk, že je filozof, který ve funkci se až do své smrti. Vznikla samostatná československá měna a začaly se odstraňovat i další pozůstatky Rakouska. Mimo jiné byly zrušené šlechtické tituly, silně oslabený byl vliv církve, především té katolické, jo, protože Češi se hromadně hlásili k různým protestantským skupinám. A dodnes je celkem ožehavým tématem fakt, že skupinka lidí strahla Mariánský sloup na staroměstském náměstí. I když pokud vím, tak nešlo o útok na katolickou církev přímo, ale spíš na Rakousko. Ostatní organizátor té akce, byl jistý Franta Zauer, byl v první řadě anarchista a bohem, který se liboval v chaosu, takže jeho záměry nebyly zas tak ideologické, jak se možná v té napjaté situaci roku 1918 zdálo. A první republika je, myslím, v národním povědomí obecně považovaná za takový nějaký vrchol našich dějin, protože jsme měli silnou ekonomiku, armádu, relativně velkou rozlohu, kulturu na světové úrovni a v neposlední řadě demokracii. A to je všechno pravda. Jo? Na druhou stranu, především současný kulturní průmysl tíhne k tomu první republiku idealizovat, no protože jako protiváha k těm zmíněným pozitivům platilo taky to, že jsme měli spoustu celkem vážných problémů. V první řadě pokračovaly spory se sudeckými Němci, které se vlastně táhly staletí a vyřešily se definitivně až po druhé světové válce násilným odsunem Němců. A kromě toho jsme za první republiky neměli stabilní vládu. Za těch 20 let se vystřídalo 19, slovy 19 vlád a nějakých 10 předsedů vlády. A dále byl problém s tím, že byly ohromné rozdíly mezi vyspělostí jednotlivých částí Československa. Dobře, Čechy byly zdaleka nejvlivnější a měly nejsilnější ekonomiku, školství i infrastrukturu. Slovensko na tom bylo mnohem hůř. Až za první republiky vznikla první slovenská univerzita, národní divadlo či pravidla spisovné slovenštiny. A obecně ty, to napětí mezi Čechy a Slováky taky panovalo vlastně od roku 1918 až do rozdělení v roce do 1993. To je opět komplikované téma. No a podkarpatská růst byla extrémně zaostala. V podstatě zaseknutá někde v 18. století. Já tohle vždycky ukazuju na příkladu Olbrachtova Nikola Šuha a Loupežníka. No to je kniha, která sice odehrává už na začátku první republiky, ale přitom víceméně v pohádkovém prostředí. No úplně tam nejsou žádné technologie a nic. No a další velký problém Československa byla cenzura. No tuším, že to se dneska moc neví, ale cenzura za první republiky byla myslím, snad je srovnatelná s cenzurou v Rakouskou Hersku. Cenzurovaly se novinové články, především komunistů a nacionalistů. Já jsem před lety několikrát nahlédl do dokumentů z té doby a standard byl, myslím, takový, že se zakázalo vydání zhruba 20 článků každý den. A cenzurovala se i literatura, třeba Jaroslav Seifert, divadlo. Harry Voskovce a Vericha se ve 30. letech nesměli hrát abychom moc neštvali fašisty a nacisty. Tak jako tak, jen chci říct, že první republika můžeme spekulovat o tom, jestli to bylo jako nejúspěšnější období v našich dějinách, ale zároveň to nebyly jenom hezké šaty, elegance a četinské humoresky, ale taky to byl místy pořádný chaos. No a pokud jde o situaci v literatuře, tak podle mého subjektivního názoru, ale poučeného, byla česká literatura mezi válkami jako na svém historickém vrcholu. No, to bylo dané v první řadě tím, že v 19. století jsme se de facto znovu učili vytvářet národní literaturu a, a ve druhé polovině 20. století zase byl problém s tou roztříštěností literatury. Jo, na exil sami zdá oficiální tvorbu. No a za první republiky pak také existovalo několik významných organizovaných literárních skupin jo, a ty spolu neustále vedly dialog. Jo, někdy spolupracovali, někdy soupeřili a tohle všechno mi hodně pomáhalo rozvoji literatury. Dobře, znáte to, myslím třeba, že ze sportu. Když hrajete proti silnějšímu soupeři, tak se obvykle vytáhnete k lepšímu výkonu. No a jak tedy tehdy byla literární scéna rozdělená? Vezmeme to samozřejmě hrozně zjednodušeně, ale ono literatura z první republiky se relativně dobře učí, <laughs> že básníci se združovali do těch zmíněných skupin, do kterých si pak dneska můžeme řadit i v učebnicích nebo ve videích na YouTube. A tyhle skupiny můžeme rozčlenit v podstatě na základě jejich ideologických, politických, ale samozřejmě i básnických východisek nebo estetických východisek. Protože pokud necháme stranu autory, kteří ještě žili, ale jejich vrcholná tvorba náleží do 19. století nebo do období české moderny z přelomu století, tak můžeme veškerou meziválečnou literaturu rozdělit na čtyři velké skupiny. Z nichž každá měla i svého hlavního teoretika který se pokoušel psát o tom, jak mají jeho kamarádi psát. Takže my máme i pěkně jakoby schrnuté ty, ty premisy, ta východiska těchto skupin literárních. No a v první řadě to byla samozřejmě avantgarda, no, která ideologicky vycházela z marxismu. Časově měla tři, tři fáze. No, proletářské umění, poetismus a surrealismus. A jejím předním teoretikem byl Karel Teige. A ze spisovatelů sem náleží že nejznámější jména české poezie. Jaroslav Seifert, Vítězslav Nezval, František Halas, Kostě Bíbl, z divadla Voskovec a Verich. A ústřední ideologickou premisou avantgardy bylo to, že měla sloužit jako umělecký předvoj. Avangarda znamená předvoj. Nějaká nadstavba komunismu. To měla připravovat cestu jeho nástupu. No a na básnické, estetické úrovni pak chtěli těla autoři zobrazovat motivy z běžného života pracujících lidí a používali tzv. multimedialitu. Snažili se v rámci svých děl spojovat různé druhy umění. Divadlo, literaturu, tanec, pantomimu, ale i typografii. Jo? Na to byl odborník, zmíněný teoretik, Karel Teige. Avantgarda také tvrdila, že úplně zavrhuje tradici. Jo? Že Starý svět skončil s první světovou válkou a že začínají úplně od začátku a nechtějí se nechat ovlivňovat žádnými staršími autory. Ale to byla zase spíš jako nějaká póza. Dobře, ve skutečnosti samozřejmě tradici modernismu nezavrhli, ale naopak ji převzali a rozvinuli. No já pořád dokola říkám, že avantgarda není odpověď na modernu, jak se oni sami prezentovali, ale naopak i vyvrcholení. No. A hlavní konkurencí avantgardy pak byla takzvaná literární skupina. Nevím, no, že co se, no to se dobře pamatuje, ale je to zvláštní název, protože všechno to byly literární skupiny. Tohle je literární skupina s velkým L. A její teoretik se jmenoval František Gets. No, Gets, teda. Vyslovil byl by ten umlout. Sídleli především v Brně a z těch čtyř velkých meziválečných skupin byli asi jako nejslabší objektivně. Politicky oscilovali mezi marxismem a sociální demokracií. Spíš byli blížce sociální demokracii. A byli to taky převážně mladí autoři. S výjimkou toho Gets, toho teoretika. Ale neměli nějak ustálené cíle ani politiku částečně navazovali na unanimismus, což je francouzská idea o zbratření lidí, o jednotě duší, a částečně na expresionismus. A z významnějších autorů sem náleželi třeba Lev Blatný, Čestmír Řábek, Zdeněk Kalista, Svatopluk Kadlec, známý spíš jako Svata Kadlec. A to jsou samozřejmě výborní tvůrci, ale přeci jen ve srovnání s Halasem nebo Seifertem předpokládám, že vám ta jména dnes už zase tak o toho moc neřeknou. No a taky na úrovni těch literárních diskuzí tahali vždycky za kratší konec. Protože teoretik avantgardy Karel Taige byl jako regulární genius a skvělý řečník nebo rétor. Zatímco František Gets byl tak trochu fackovací panák těch ostatních teoretiků. On měl sice vzdělání, ale jeho názory působily ve srovnání s ostatními autory neuceleně a nedomyšleně. Zpětně bych řekl, že hlavní význam literární skupiny spočíval v tom, že nutila ostatní umělecké skupiny k dialogu. A tím přispívala rozvoji té kulturní scény. Že nutila ty ostatní skupiny, aby si ujasňovaly své názory v té polemice s literární skupinou. Ale řekl bych, že jediný skutečně významný počin, který nám tu po ní byl, je legendární časopis Host. No a třetí zásadní skupinu představovali takzvaní katolicky orientovaní autoři. A ten název je problematický, že oni sami se tak odmítali označovat, ale to vysvětlím až v epizodě věnované přímo jim. No, jejich ideologický vůdce se jmenoval Bedřich Fučík, neplést s Juliem Fučíkem. A Fučík nebyl spisovatel, ale přesto to byla jedna z nejvlivnějších osobností mezi válečné české literatury. Hm. Jednak provozoval dva významné časopisy, Tvar a Listy pro umění a kritiku, a jednak to byl ředitel o obřího nakladatelství Melantrich, No, takže v podstatě z pozice podnikatele určoval literární trendy. Rozhodoval o tom, která díla budou vydaná, v jakých nákladech. Rozděloval granty, dotace a literární ocenění. Často spojená že ho, s finanční odměnou. A podle mě je Fučík nejvíce opomíjená osobnost dějin literatury. Jo, jestli ho najdete v nějaké učebnici, tak mi pošlete fotku a dostanete cenu. A to je samozřejmě dané tím, že... Jo, tu jeho, jeho rolí to je nějaké šedé eminence, jo. někoho, kdo sedí za trůnem a tahá za nitky, ale sám se zase tak moc neprojevuje. No a do, do katolické skupiny ze spisovatelů patří opět několik nejzásadnějších men dějin české literatury. Ze starších autorů Jakub Demo, Jaroslav Durych, z mladších Jan Zahradníček nebo Jan Čep. A těle jsou, myslím, trošku méně známý, než třeba nezval ze Seifertem, ale nebyl Volkrem, Ale je to, myslím, hlavně proto, že se o nich za komunistů nesmělo učit. No. Takže částečně ustoupili z národního povědomí. Ale opět si myslím, že už se to zlepšuje, tahle situace. Že už jsou zpátky v učebnicích a učí se o nich. No a za zmínku stojí i to, že z těch čtyř ústředních skupin byli katolíci a marxisti vlastně nejbližší spojenci. No. Samozřejmě na sebe občas útočili. Ale ve výsledku to byli kamarádi, které toho mnohem víc spojovalo, než rozdělovalo. No a poslední významná skupina byla demokratická, ideologicky. Jo, jako jediní z těchto tří, čtyř skupin uznávali Tomáše Garika Masaryka a ideologicky byli nejméně vyhranění. Zastávali především pragmatismus a takovou nějakou formu neoliberalismu a měšťácké filozofie. A to tež platí pro většinu jejich tvorby. Jo? Není nějak ideologicky ani básnicky vyhraněna s výjimkou nějakých antifašistických nádechů, především ve 30. letech samozřejmě. Jo? Je to vlastně takový realismus okořeněný o filozofické prvky noetického skepticismu, to znamená nedůvěry v poznání nějaké nespochybnitelné pravdy. A dále prvky pragmatismu, to víte, co znamená humanismu. Případně nějaká utopická nebo antiutopická témata se objevují. Jo? Tohle všechno zase vysvětlím podrobněji v samostatném dílu. A na rozdíl od Avantgarde se věnovali především proze, a združovali se kolem li lidových novin, ty opět existují dodnes, a, a kolem Peroutkovy přítomnosti. A opět nám sem náleží několik zásadních men. V první řadě bratři Čapkové, ale také Eduard Bass, znáte Cirkus Umberto, nebo Karel Poláček, znáte Bylo nás pět, nebo Ferdinand Perucka. Znáte Hitlery Gentleman. Jo, a, ale Perucka měl spíš roli tiskového mluvčího téhle skupiny. A zajímavé je, že tuhle skupinu ty tři zbývající skupiny úplně nesnášely a viděli v ní společného nepřítele. Jo, pro Fučíka, no, Tajga, byl Karel Čapek jenom trapný kýčař, píšící pro trapné maloměšťáky. A Ferdinand Perucka, píšící literární kritiku, byl pro ně dadaista. Tedy, nebo jeho kritika byla dadaistická podle nich, tedy absurdní, zbytečná a nesmyslná. A očividně tohle rozdělení na čtyři skupiny je zjednodušené. Očividně. Existovaly i solitéři, které nejde nikam zařadit, individualisti. Někteří autoři mezi těmi skupinami přecházeli, že Volker byl chvíli v devět silu v avantgardním, chvíli v literární skupině brněnské a různě mezi sebou spolupracovali. A třeba Josef Čepek spolupracoval úzce s katolickou skupinou. Ale pro nějakou úvodní představu to doufám stačí. A v příštích epizodách se vždycky budeme věnovat jedné z těchto skupin. A potom ještě probereme autory, kteří nezapadají do žádné z těch čtyř skupin, které jsem dneska popsal. Takže psychologickou prózu, legionářskou literaturu, ruralismus a tak podobně. A to je pro dnešek všechno. Na viděnou příště. A ještě vlastně jeden technický detail. Až jsme to YouTube vysloveně zakázali, tak nám přesto začal spát reklamy i do prostřed videí. Už se úplně nesnáším, když se sám na YouTube dívám, takže pokud se vám někdy zobrazí videa někde jinde než na začátku, tak dejte vědět a my to vyřešíme. Takže zase nazdar příště.